Krásný den, já vás všichni moc zdravím a já jsem se před chvílí vrátila z Pepka, kde jsem koupila nějaký věci, ze kterých mám sama velkou radost, takže jsem si říkala, že vám je chci ukázat na kameru, protože třeba někoho z vás taky zaujmou a budete si je chtít taky koupit. Stavila jsem se i na takovej drobnej nákup v DMku, proto teda v těch záběrech je i pár mých tipů z DMka. A taky co se týče potravin, tak i v tomto videu vám ukážu nějaký moje tipy na potraviny. Na začátku toho videa vás teda moc zdravím a sedím tady na křesle, ale jinak už celý ty záběry jsem za kamerou a ukazuju vám přímo ty věci na kameru. Jako první vám ukážu nákup z Pepka a já jsem si chtěla koupit nějakou takovouto plastovou podložku, prostírku a tady tahle tam byla za 29 korun. Pravidelně tam má Pepko různý motivy, mně se teďka zalíbila tato krásná květinová. Pepko mám moc ráda, co se týče dárkových taštiček, protože ty dárkové taštičky tam mají krásný a hlavně za nádherné ceny. Zaujala mě tam tato taštička, která tam stála 19 korun a potom tato je taky úplně nádherná. Líbí se mi, že ten malej nosorožec má tady ty očička, vypadá to úplně božsky. A ještě jsou i k tomu ty jmenovky, to se mi fakt teda moc zalíbilo. V Pepku je super kupovat baterky, protože jsou tam za pár korun. Tady tyto 3Ačka jsou po 4 kusech a byly za 12 korun, úplně úžasná cena. A pak jsem tam zahlídla tady tu crossbody taštičku. Je taková ideální na různé slavnostní příležitosti. Má teda jednu kapsičku, je fakt taková menší, moc se mně líbí ten zlatý detail a tady je pak klasicky ten pásek ve stejné barvě a materiálu jako celá ta kabelka. Určitě za 119 korun jsem to tam nemohla nechat, protože se mi bude hodit, hned teďka už ji i využiju, takže za to jsem ráda. Moc se mě teda líbí, vypadá fakt hezky. Určitě ji vynosím a takovej tip pro vás. Měli ještě, myslím, v červené barvě určitě a teď si nejsem jistá, jestli i v černé. Každopádně takováhle béžová úplně univerzální kousek, který určitě vynosím. Jsem člověk, který si chystá svačiny ať už do práce nebo na výlety a když jsem tam viděla tady tu sadu, tak jsem si říkala, že tu si musím 100% koupit, protože 4 tady ty krabičky, 4 ty kočičky stály 50 korun. Takže já jsem si pro sebe vzala ty růžové kočičky, moc se mi teda líbí, že ještě každý to víčko má jiný ten ksichtíček, vypadá to úplně božsky a jsou tam fakt různé velikosti, takže ideální na ovoce, zeleninu, oříšky, úplně paráda. A potom pro kamarádku a pro jejího syna jsem právě koupila zase tady ty pandičky, které mi taky přijdou super vtipný a myslím si, že to určitě využije. A já se úplně moc těším, až už si do toho nachystám svačinu, protože to mě zaujalo. A za 50 korun úplně boží i hezky se zaklapávají. Je to fakt seřazený od největšího po nejmenší a jsou úplně parádní, takže mrkněte, já jsem právě brala 2 tady ty poslední varianty, takže vůbec nevím, jestli jich třeba v Pepku bylo víc, ale jsou úplně úžasný. A Pepko mám taky ráda i co se týče různých domácích potřeb, teďka jsem chtěla doplnit ještě malý prkínko a tohle takový vínový tam bylo za 19 korun, takže jsem ho vzala. Tohle je ve velikosti A5 a měli i takový to největší. Zastavila jsem se dneska i v DMku a jelikož mi dochází pěna na holení a dvakrát už jsem si vzala tu pěnu teďka z té řady, myslím, Karibský sen, je to takový zelený balení, určitě jsem vám tu pěnu ukazovala už v nákupech a možná tu jednu už i ve spotřebovánu, protože ta limitka je delší dobu a jelikož já mám ty pěny od balení moc ráda, tak už si kupuju jenom je. A teďka, aby to nebylo furt to stejný, tak jsem si vzala tady tu vyživující pěnu. Tady koukám, že je nakreslený avokádo, to jsem si všimla až teďka. Tady koukám balé a pěna na holení s avokádovým olejem.
pro citlivou pokožku. No, tak věřím, že bude určitě super. A potom, co mě tam zaujalo, to je teda taková ženská záležitost, ale říkala jsem si, že vám to tady ukážu. Tak teďka nově Always má tady tuto řadu Cotton Protection a jsou to teda vložky ze 100% organické bavlny. Jedno to balení stálo nějakých 110 korun, si myslím. Myslím, že 109 korun. Takže jsem si vzala rovnou dvoje, protože chci to vyzkoušet tady tu novinku, jaký budou. A hlavně teďka i v DM-ku na to bylo 30x více bodů za koupi těch dvou kusů. Takže rovnou jsem vzala dvoje. Jinak co se týče vložek, tak pokud jako na to třeba nemáte nějaký limit, tak úplně nejlepší je značka Tiande, protože oni mají i takovou funkci, že to snižuje třeba jak kdyby bolest nebo něco takového. Mě to občas koupí mamka a to jsou fakt úplně ty nejlepší vložky, ale oni jsou fakt jako hodně drahý, že to stojí nějak 240 korun, ale jsou úplně nejlepší. Člověk se i v tom cítí tak jako skvěle, fresh, úplně v pohodě, takže to je jen taková ženská vsuvka. A pak jenom takový dvě provozní věci, tady ten gel na záchod, to mě tam zaujalo svůj orchideje a tady pak mám ještě pytle do košů. Já jsem koukala, že na drogerii zde mají pytle s vůní jahody a levandule, což mě by se úplně líbilo, jenomže já mám tady obří koš a ty zrovna takový voňavý nemají. Ale dejte mi tip, pokud třeba znáte nějakou značku, která by prodávala i ty 120 nebo 110 litrový voňavý ty sáčky, tak určitě za to budu ráda. Potom, co se týče potravin, tak jsem v DM-ku kupovala tuto špaldovou mouku a už jsem z ní dělala banánový chlebíček a ještě dneska i mac cake. Je výborná. Já si myslím, že tu špaldovou jsem tam kupovala asi za nějakých 50 korun. A jelikož mi došly už i chia semínka, tak ty jsem v DM-ku kupovala snad za 70 korun. Přemýšlím teďka těch 300 gramů, takže jsem ráda, že jsem je doplnila. A pak na co jsem vám chtěla dát tip, co se toho jídla týče, tak od Rácia. Rácio prodává tady tyto knekebroty. A já právě ty klasické knekebroty moc ráda nemám, protože mi přijde, že mi to vždycky pořeže patro v puse. A proto jsem se snažila najít nějaký alternativy. A Rácio prodává tady tyto sneky. S tím, že oni teda prodávají tři verze. Jedna je s kmínem, pak je tam s červenou řepou a potom tady ta s černuchou. Vypadá to úplně přesně tak, jako na obrázku. Je to strašně moc dobrý, my všechny holky v práci to máme fakt rády. A to je nás tam 6 a každé to moc chutná. Takže určitě můžeme s holkama doporučit. A potom ještě v rámci mexického týdne. Ten mexický týden už teda možná skončil, ale koukněte, kdybyste tam třeba zahlídli tady to kuřecí maso, tak moc doporučuji. Oni měli dvě verze, já jsem si koupila obě dvě a je to neskutečně výborný a hodí se to právě třeba v dny, kdy se vrátíte z nějakých cest a druhý den si chcete nachystat jídlo, tak tady to kuřecí maso buď můžete jíst na studeno nebo s tím, že si to ohřejete, ale třeba když si to dáte do tortily nebo si jen rychle uvaříte bulgur, tak je to úplně vhod, přijde to vhod, je to určitě skvělý mít doma. Tak teďka jsem se trochu zasekla. A pak ještě jsem se stavila v Mark & Spencer a tam mám moc ráda ty jejich čaje, takže tady jsem koupila tento malinovo-jahodovej. Já mám zkušenost se zelnýma čajema s jasmínem. Ty jsou moc výborný. A potom ještě mě tam zaujaly taky tady ty krekry. Ty to jsou teda se slunečnicovýma semínkama, s dýňovýma. A jak vidíte na obrázku, tak si na to můžete dát třeba sýr nebo cokoliv. Je to i super, když nechcete jíst třeba pořád pečivo, ale chcete mít nějakou alternativu, tak si to můžete dát třeba se šunkou, se zeleninou. Tak na to jsem moc zvědavá. Myslím si, že to ale bude určitě dobrý, protože já mám potraviny z Mark & Spencera moc ráda a měli tam právě víc druhů, i třeba s černýma olivama a tak.
A ještě takovej tip na závěr, tak teďka jsou i v časopisech skvělý dárky. Aktuálně v Joy je sprchový gel, mají tři verze, já jsem si vzala tuto Miss Pretty a už jsem ho použila. Úplně nádherně voní a nádherně pak voní i tělo, což je teda skvělý. A pak vím, že u Marianne má být lesknárty nebo rtěnka, to jsem zatím v trafice neviděla, ale určitě se potom chci podívat. A ještě v L jsem viděla, že je tělový mlíko. Tak pokud máte rádi tyto časopisy, tak navíc jsou teď k tomu i krásné dárky. Já vám moc děkuju, že jste na video koukali. Pokud budete mít čas a chuť, tak mi určitě můžete zanechat nějaký komentář, budu za to moc ráda. A jinak mi určitě napište, jestli vás z toho něco zaujalo, jestli jste rádi za tady ty druhý videí, jestli je mám pro vás natáčet, anebo to třeba máte radši tak, když jako nakoupím a ukazuju vám to pak přímo na tu kameru, když před tou kamerou sedím já. Určitě budu za tu vaši zpětnou vazbu moc ráda. A jinak se mějte moc krásně. Děkuju, že jste koukali. Ahoj.